No šikovná, už jsi zjistila, že to je vodička? No. No, ty budeš zas mokrá jak ta krysa, Korinko. No. No, vodička odešla, veď? A vodička přijde vodička. No, to je vodička. Ty se jí bojíš nebo co, Korinko? Tam se kouká, ti chce přistát někde určitě. No, to je dobrý. No, Kori, co se to tam děje, vy? Ano, Korinko, ahoj, kamarád. Budeš zkoumat?